vylezou do prdele. Červená! Rudá! Jo. Rudá je dobrá. Však já tu zůstanu, jestli chcete jít, tak běžte. Já tady s tou snipou zůstávám. A? Něco tu přiletělo. Jo, bacha, pravá ze sila. 12. Asi prázdnej. Jo, jsem prázdnej. Pokryj mě, já si dobiju snipu. Jsou za silem zleva a... Jo. Tak oni to zkoušijou, že jo? Jo, vím, myslím, že vím. Červená! Za silem. Rudá! Ty někoho vemte. Já nejdu. Vy dva běžte do koupelky. My 4 tu zůstaneme, budeme to krýt tady. Tak tu zůstaň. Jestli máš krátko, no tak běž do... To věc, tak mu dej, vole, full auto do hubí. Já to taky neřeším, já taky, vole, chodím se snipu v baráku, když musím. Do piči. Máme kontakty? Aha. Multiple kontakt? Jo. Jo, oni se posunujou podél stínu. Jak jsme na tom s municí, hoši? Máme dobré? Tak to jsme v pohodě. Tak to bychom měli být taky. V pohodě, že? Nemusíme spěchat, že jo? Však tohle není Battle Royale. A že by? A tak zkusíme. Tak ne. Jo, vím. Jo. Tak bude pušovat, tak bacha. Přebíjej. Běž, u mě nalevo běž někde. Uvěže, jo, teda. Aha. Bacha, zprava.
střelba. Jaký čupiči tato. Máme? Odkud? Počkej, ukáž, jestli čo. Jo. Tak asi dostal, jestli čo zpátky. Já tam mám stín, takže já vidím hovno. A tak, zkouším jaký shot. O! Prošel ti zleva, šel za silo. Helma, v roští, je za silem. Tvoje 12. bude někde za silem zprava. Možná mi vyleze, nevím. Ale je za silem jeden. Jo. Samozřejmě. To bylo z toho baby boxu asi. Pak Nyní už o nás ví. Pěkně. Co pak se stalo? Jo. Co tam mele zase? Pěkně. To hezky zařval. Bohužel. Červená. Bacha, střelba. To je ze spodka, ale. To je tam. To vůbec neřeš, to ať si řeší oni. To mají oni záda, to ať řeší oni. My řešíme tady předek. Nevodí. Vyhodila. Jo. Vlevo, že? Jo. Jo, vidím. Jo, vím. Moje 12. dole. Jak je ta bílá píčovina. Tak je tam. Aha, dokonce. Tak já tam střílím. Jo, proběhl dozadu, za silem. Běžel doprava za silo. Je vpravo za silem. To AEPčko nebo co? Pěkně. Ale dneska to killuju, to sumku jedné do píče dneska. Dneska se daří. Ty pičo, to chci taky. Já chci dát, vole, 5 kg jednou kuličkou hezky za sebou, aby to proletělo do všech. Hezky 50 cal, like. Kež by, jo. Přeju si to každý den. Ale, já si dneska nestěžuju, dneska si daří taky. To je 8 kg jedné. A jde tam další do piče, pěkně. Na to, že mám a proběhl ti vpravo, běžel za silo.
Záda, záda! A i tam, to je v piči, no. Nevím, propušovali to. Jo, jsme všichni červení. Střílíš do vlastních, vole. Červená! Do piče, vole. Dobré, bacha na to silo. Vole, oni si neumí poznat. Bacha, u mě vpravo. Sorry, vlevo. Roští tam je. Uvidíš ho. Velké roštíčová hlava. Moje 12. Vykoukla. Zase zalétlo, takže tam bude. Já si musím doplnit. A jeden zásobník na 40 kolíček, víš co? Tady. Ale tak víš co, klasika, zabíjou si vlastní. Se zeptám, ne? Když než začnu střet, když nevím. Já nevím, to je někdo od nás prostě. Já vůbec, ne, nějaký chlap. Červená! To jsme celou dobu. Ne, vyser se na to, zůstaneme tady. Ser na to, když vylezem ven, oni nás uvidí.